poněkolikátý už tady jste. Já se přiznám, já jsem tady poprvé. Já jsem tu podruhé. No a co, jak se liší, když to srovnáte, když je tady někdo poprvé, tak to neví, ale jak se to vlastně, jak se to srovná s tím, jak to bylo dřív, je nějaká, nějaký rozdíl? Tak já jsem zažil teprve loňský ročník a letošní a nemyslím si, že by se to lišilo. Je to skvělá akce, skvěle zorganizovaná, hodně vojenské techniky. Lidi se můžou podívat na něco, o čem slyší pouze v médiích, o čem slyší v různých kauzách a takřka v nějakých senzacích, tak se tady na ty věci mohou podívat, mohou se informovat a myslím, že je to takové přiblížení té armády té běžné veřejnosti. Já nebudu předstírat, že se neznáme a že si vykáme, my si tykáme, tak budu tykat. A Karle, který ty jsi tady poprvé, tak řekni, máš očekávání, co očekáváš od celého dne, kromě toho, že dneska krásný počasí a že to je velká akce, tak co odborně si myslíš, že by to mohlo přinést? Tak já jsem měl teda možnost vidět tři letouny, které mě zajímaly, a to Viper Venom i Aero NG, novou 39. No, tak je to zajímavé srovnání, ještě si to musím v hlavě usadit, jestli vlastně to splnilo to, co jsem čekal. No, tam to je ostatní technika už jako trošku známá. Že? Je to rarita, třeba vidět tornádo, které asi sem přiletělo, jedno z mála německých, který je letuschopný. Takže musím si to usadit ještě. Panové, já půjdu rovnou na podstatu, protože to je kromě toho, že vlastně zbraně, letadla, vrtulníky brání náš klidný spánek, tak je to taky obrovský biznis. A armáda je právě teď v období velkých tendrů na mnoho miliard, na BVPčka, na vrtulníky, obecně na spousta výzbroje za hodně peněz. Jak vy vůbec vnímáte tu armádu, že zvládá a ministerstvo obrany zvládá celý ty výběrové řízení? Bylo taky v minulosti vracela nějaké miliardy, protože nebude dokázala armáda či ministerstvo obrany proinvestovat. Tak jak to hodnotíte? Karel. Jako za opozici? Já za opozici můžu být trošku asi tvrdší. Myslím si, že tam snaha je. To je vidět. Kontrakty G2G, to znamená vláda, ty se zdá, že fungují, že se podaří dotáhnout vrtulníky do konce, už je téměř jisté, podle informací, které mám. Radary Madry, které se řešily léta a doposud je nemáme, vypadá taky. Co se týká BVPček, tam to asi bude složitější, ale řekněme, tam tu šanci vidím. Co se mi nelíbí a nezdá se mi, je postup, když se soutěží podle zákona o zadávání veřejných zakázek, dvoustupňové zkoušky, jedny kontrolní, jedny vojskové. Vždycky se tam objeví nějaký problém, který je, myslím si, že zbytečně zdramatizovaný a dal by se řešit, pokud by byla vůle. A pak to končí soudy, končí to tím, že vojáci nemají balistiku, končí to naštvanými lidmi a to si myslím, že je jenom o vůli a šlo by to řešit. A zatím asi se to nedostalo až na tu nižší úroveň, ale uvidíme. No, takže si odnáším z toho, že to zvládá armáda spíš jak? Armáda to spíš zvládá v těch vyšších patrech, v těch spodních, v těch nižších už mám pocit, že tam převládají nějaké divné proudy a divné zájmy, nebo jak bych to definoval. Tam to většinou ztroskotá. Robert Králíček jako zástupce koalice vlády a zároveň teda ministerstva, probíhají tam divné věci, jak říká Karel Krejza? Tak já jsem se z politiky naučil, že jakékoliv rozhodnutí je podrobeno vždycky nějaké kritice, takže ať ta vláda nebo armáda udělá cokoliv, vždycky se najde skupina, ať už poražených nebo lidí, kteří na to mají jiný názor, to za prvé, za druhé třeba si uvědomit, že to jsou tyto dva tendry, které se jmenoval, tak jsou tak zásadní a i v minulosti, pokud byly takto zásadní tendry, tak je vždy provázely různé spekulace, zájmové skupiny a další a to velmi těžké jakoby tím projít bez toho, aniž by bylo v médiích nebo kdekoliv se vyrojily nějaké informace. Já tak zásadní informace, které třeba řekl Karel, úplně nemám, ale samozřejmě ty informace, které se k nám dostávají, ať už z tisku, ať už samozřejmě z různých zdrojů, z armády, tak
Některé věci jsou problémové a vždycky je co zlepšovat, vždycky je třeba dělat něco. No, ano, ale já jsem nemluvil o těch velkých tendrech. Jo. Tam jsem skoro bych řekl, že i vládu a ministra a ministerstvo pochválil. Mně se zdá, že těch soudních sporů, který ministerstvo vede, a je to mnohdy s domácími výrobci nebo dodavateli, se mi zdá, že je příliš a armáda ty věci nemá a náš průmysl nebo dodavatelé jsou prostě potom. Já si už mám někdy pocit, že... A tam si myslím, že to je zbytečný. Jestli není armáda objektem jakoby stereotypů, jakoby ty hrozby se mění poměrně rychle a mně někdy přijde, že prostě my se tu bavíme o bojových vozidlech, bavíme se o vrtulnících a mezi tím se bojuje úplně někde jinde. A je otázka, jestli zrovna my jsme schopni, myslím tím Česká republika nebo armáda České republiky, flexibilně reagovat na to, jak se mění ty hrozby. Já už si myslím, že to do několika let nebude tolik o tancích, o vrtulnících, možná to bude o něčem jiném. A nebo ty stroje budou ovládány víc tou kybernetickým prostorem, budou se ocitávat v tom kybernetickém prostoru. Konec konců, když vezmeme představení třeba známého letounu F-35, tak v Izraeli, tak tam Izraelci dali tolik elektroniky, že snad to letadlo už dneska jakoby je ovládáno úplně jinak, než jsme byli zvyklí dříve. Takže mění se to prostředí, mění se hrozby poměrně rychle. Když si vzpomenete na vývoj třeba, já si vzpomínám, když jsem začínal někde v roce 95 až 2000, vývoj vůbec počítačů, čipů a další, tak teď bych řekl, že i ten vývoj hrozeb a to těch kybernetických, hybridních hrozeb je tak rychlý, že mám pocit, že někdy jako jsme pořád zkostnatělí v těch stereotypech a bavíme se o věcech, které možná za rok budou už jakoby dávno. To se právě chci zeptat, protože my máme tu příležitost se bavit s váma, který tý kybernetický bezpečnosti rozumí a mají nakonec vlastně i vhled do toho, co dělají zpravodajské služby a speciální služby. Jak je to v této oblasti? Co můžete říct o tom, jak jsme připraveni, jak jsme schopni vůbec čelit těm kybernetickým hrozbám odborně, finančně, technologicky? Co se děje v legislativní oblasti? Karel Krejza. Tak v legislativní oblasti bude poměrně ostře sledovaný zákon o vojenském zpravodajství, kteří chtějí nějakým způsobem řešit kybernetickou jednak sbírání dat a jednak obranu, a to obranu, jak bych řekl, aktivním zásahem v tom zákoně. Já myslím, že to bude velmi kontroverzní věc, že to bude hýbat těmi politickými stranami a napříč, tak myslím. A upřímně úplně nemám na to v této chvíli jasný názor. Robert Králíček, který má přeci jenom vlastně minulost IT. No já si myslím, že budeme muset nastartovat rychlejší legislativní proces, protože právě budeme zrovna třeba zákon, který se týká kybernetické bezpečnosti, teď zmíněny vojenské zpravodajství a s tím samozřejmě i tajné služby, ať už civilní nebo vojenské, tak budeme muset nastartovat takový proces, aby jsme byli schopni reagovat prostě rychleji i legislativně na ty hrozby, které se mezi tím vyvíjí. Může to být i třeba zřízením komise hybridních hrozeb v rámci parlamentu České republiky, aby jsme byli schopni kontrolovat, protože dneska my máme nějaké možnosti, máme nějaké zákony, ale ty věci se prostě mění, tvoří, jsou víc hybridní, nejsou ani takové, jsou tam věci, které se kombinují a musíme se na to připravit legislativně a být schopni prostě rychleji protlačit změny právě třeba i v těch zákonech, v tom zákonu o kybernetické bezpečnosti, tak jak bude prostě vývoj těch hrozeb, aby jsme byli schopni reagovat a ta technika nebyla tak před tou legislativou. Já jsem právě slyšel o té komisi pro hybridní hrozby. Karel Krejza, slyšel jsi o tom? Co o tom víš? No, pokud co si o tom myslíš? Pokud je to ta komise, která již existuje někde rok a půl, si myslíš tady tu, která není obsazená, tak ne, to je jiná, tak teď nevím, kterou mám. Ty, kterou myslíš, tak to je na kontrolu tajných služeb. Jo. Ale já si myslím, že bychom měli, jakoby my máme dneska komise pro kontrolu stále činnosti NÚKIBu, což je Národní úřad pro kybernetickou bezpečnost. Máme tajné služby, ale myslím si, že bychom se víc měli zaměřit na ty hybridní hrozby, protože slyšeli jsme o útocích z čínské strany, z ruské strany, na některá naše ministerstva a měli bychom se na to víc zaměřit, protože to bude podle mě v budoucnu daleko více intenzivnější, než, já nevím, že by nás tady napadl někdo s letectvem a dalšími věcmi. A co se týká komisie, já jako si nemyslím, že to je úplně základ ty aktivní činnosti nebo každodenní činnosti. Komise je spíš zřízená pro
to, aby mohla zasáhnout v nějakých situacích, které nejsou úplně normální, jo, ale... Já si myslím, že je to platforma, na které můžeme diskutovat o těch věcech. To je další věc, ale o té každodennosti to není, tam musí být profi, který to dělá 24/7. Ale přeci jenom jako i třeba Senát kritizuje vládu, že dává málo prostředků do kybernetické bezpečnosti, že by to měla navýšit. A určitě řečeno, nevím, jak moc vůbec odborná obec a vůbec lidi, kteří kolem toho jsou, vědí, jak koncepčně do budoucna to řešit. Třeba se hodně mluví o, jedna strana říká, protiteroristický zákon samostatný je dobrý, protože otevře vůbec diskuzi nad hrozbami, který jsme tady moc neřešili, ale nepojmenováváme je třeba jako dostatečně. Jiný říká, že vlastně takový zákon jako je zbytečný, že by měl být, je zbytečný, ale jsme se na to nedohodli. Asi by se vlastně s pomocí parlamentu i ta exekutiva mohla třeba na půdě takovéhle diskuze, takovéhle komuse, takovéhle iniciativy na něčem dohodnout. Tak pomocí parlamentu určitě, ale já jsem přesvědčený o tom, že ta iniciativa musí spíš přijít ze spoda, aby řekli, co chtějí řešit, a pak se můžeme domlouvat o tom, jakým způsobem to legislativně ošetřit, aby to nebyla hrozba pro vnitřní bezpečnost a aby to zároveň bylo funkční. No. Takže jako poslanec sám o sobě asi není schopen jako poslaneckou iniciativou vymyslet něco, co bude funkční, prostě nejde, jo. Tomu nevěřím. No. Ta odbornost musí být tak hluboká, tak široká, že to jako běžný poslanec se může zvládnout. Jo. Ten zásadní problém je, že se to prolíná několika odvětvími, obory a ministerství. Je to ministerstvo vnitra, armáda, policie, a je jakoby velmi těžké to nějak zastřešit, uchopit. Podle mě nelze mít jeden orgán, který bude kontrolovat všechno. Na druhou stranu všechny tyto instituce požadují zdroje, požadují lidi, a domnívám se, že je prostě nemůžeme na tom trhu sehnat. Tak je otázka, jak ty zdroje sdílet, jak je efektivně využít a jak distribuovat potom ty získané informace. Znamená, jestliže vytvořit instituci, která bude tyto informace, nezávislou instituci, ať už to je v nějakém režimu nebo obecně, která bude ty informace jakoby získávat, zpracovávat a poskytovat tajným službám, policii a tedy, protože nedokážu si představit, že uspokojíme všechny tajné služby, všechny policejní orgány, všechny ministerské orgány na to, aby měli dostatek prostředků na jejich požadavky, ať už lidský i peněžní, v oblasti kybernetické bezpečnosti. Nakonec začnou konkurovat mezi sebou, ano, bude to ano, ten stát ještě dražší. Nemá to řešit tohleto a pořešit vůbec NÚKIB, právě úřad, který má být pro tu kybernetickou bezpečnost a pro ochranu České republiky a jejich zájmu? Já si myslím, že tam je problém v tom, že on je ustavený jako spíš metodický orgán. Není to výkonný orgán. Tohle musí být podle mě nějaké silové ministerstvo. A teď je právě otázka, má to být vnitro, má to být armáda, nebo to má být otazník, kdo by to měl být. Ale musí to být někdo, kdo bude výkonný a kdo bude mít tu sílu. A co se týká zdrojů, tak do kybernetické bezpečnosti, hardwareu, lidí, to můžete utopit nekonečně. Vždycky bude málo. Najít nějaký rozumný kompromis a s tím se prostě musí vít, že prostě můžete si koupit Apple Air, že, za 45 000 a on vám může dát stejnou službu jako to Shiba za 15, jo? A to je takový jednoduchý. Nebyla to reklama? Asi jo. Ale i kdyby ne, tak já vám děkuju za hezkou optimistickou budoucnost.